Je pravda, že to začíná čím dál víc připomínat klasická sportovní klání. Ano, nějaký... už jenom čekáme, když se tady objeví naši vlastní místní hooligans. To právě, že už tady byli. Jo, to už tady bylo vlastně včera. Takže ne. OK, přátelé, pojďme na to. Tým Brood pomalinku stahuje oprátku okolo krku týmu Esuba. Najednou přichází Engage. Lipánek umírá jako první. To není dobrý pro Brood. Ti mají stále ještě šance, ale Random žije. Vondro zabíjí backline. To je katastrofa, ale najednou Morče je tam sám. Má lifesteal. Zvládá zvládět jen několik lidí. Vasket nemá životy. Morče má stále lifesteal. Snaží se dostat pryč. Jeden okap, druhý, ale Vondro to vyčistí. Nemá problém. 11. kill pro Esubu, no a 6-1 pro Vondru. Konce používá defenzivní Glacial Fisher. Aspoň slow na Lilipa, aspoň jednoho hráče odchytit a Estrinji teďka neví, co mají dělat. Velký respekt, ale koukni se do base, tam je Hero a je tam i Garp. No, už to tak vypadá, dokonce přichází teleport, ten je přerušený, teleport by uspěli získat. Najednou Moops, z ničeho nic, zabíjí nepřátelský Nexus. A to je velký problém. Shutdown padá právě teď a pro Tristanu. Velká chyba, Alka flashuje dopředu s Miasmou. Hledá další kill, Alka ale přežívá. I přesto, že Syrinox rozdává spoustu damage, Lilip ho nachází. Garp zabíjí Lipánka. Tohle by měl být čistý fight pro Moops, ale tady je Syrinox. On flashuje dopředu, čistí jednoho za druhým. Až ta Miasma zvládla zastavit Syrinoxe, který šel do totálního beast modu. Nejmenší zlo, pokud zvánou třeba zabít randoma, bylo by to perfektní, to se ale neděje. Zeusák dostává crowd control, Vondro neměl připravený barel, dobrý sidestep. Další engage, tentokrát od Lipánka, masivní účko, Morče stíhá použít ripost, jejky má ale stopoč. Tohle bude fight pro Esubu, tohle bude finish, neboť kapitán Lipánek a Syrinox jsou jediní, kteří můžou zastavit Esubáky při jejich cestě za druhým bodem ve vítězství. Triple kill, quadra kill pro Vondra, Syrinox. Nechce dát tu pendu, viď? Nechce se. Vondra už jich má dost, Vondra už jich má hodně. Syrinox kupuje nějaký čas, random chase dál. Syrinox by měl být schopný ale utíct pryč, dobrý sidestepy, vyzývá nakonec Vondra, jde si pro tu pentu, Syrinox nemá moc životu, je tam ta dotka, ale to stačit nebude. Vondro se ho bude muset spokojit s tím, že... Esuba pomalu kráčí k dalšímu titulu. A týmu Brood se s každým tímhle krokem a každým rozbitým objektivem a killem, který odevzdají přes odchyt, pomalu ztrácí naděje na vítězství. Tán Lipánek teďka zkouší nějaký zběsilý engage, něco nachází, ale těžko říct, jestli to vyjde, on flashnul, ale jsou tam cooldowny, jak pokračovat dál, hodně deep, Morče to přehnal, je tam trade, ale jenom za supporta, najednou Jakey hnedka koluje, že jdeme fightit, účko letí na Zeusáka, to je support, ale v zádech je Vondro, ten flashuje s ultimátkou, tohle jsou jatka od Esuby, která totálně přejíždí tým Brood. Ještě předtím, Jakey s flashem nedává úplně perfektní ultimátku, má stopoček, kupuje čas, basket neví kam se připojit, nachází Pioka, ten odskakuje zpátky, Russo rozdává outplay, tady je Kalin, jeden kill by tam padl pro Pioka, najednou Necromartin, hledá nějaký účko, nenachází vůbec nic, Vondro zouní zbytek, random rozebírá Saviora, zůstává tady pouze jenom Gnar, kterého zabije Piok, čistý a hezký fight, opravdu hezký fight od Esuby. Už je evidentně spokojený s tím, že má nějaký itemy, najednou Necro hledá a hledá správně, hledá Vlada, to je shutdown, výborně Necromartin, Semajk ale padá k zemi, najednou je to na randomovi, ten nachází super účko, shurikeny lítaj zprava doleva, to je double kill pro něj, on chaseuje kadávra, společně s Necrem, další exkluzivní play od Necra a Necro je zpátky. No, utíká ve stealthu, ale Syrinox, podívej, jak už. Tam přichází pingy od Zeusáka. No, oni budou chtít otevřít flank. Team Brood jdou fightit, nicméně to stejné dělají. Moops si nachází Lipánka, ten má ultimátku, kterou si jenom tak půjčil. Garp tam rozdáčí vrtulník, skáče po Morče, ten má problém, padá do GA. Alka padá do GA, AOE damage. Team Brood se znovu valí přes svého soupeře. Tohle je katastrofa pro Team Moops. Ti umírají úplně každý jeden z nich. Přes všechny stopoče, přes všechny cooldowny. Brood prolomil brány botlane. Team Brood jde sebrat dva inhibitory. Dva inhibitory v kompetitivní hře, velký problém, zvlášť dva ještě engage. Dobrý stun, follow up, tady si jak je, bere kill, okamžitě Morče s crowd controlem na tři lidi a tohle jsou totální jatka. Vixen po
poslední přeživší. Whoops, jako by nebyli. Totální jazda. Ondra, který pušuje inhibitor, ten je úplně nahý. Morče, nakonec musí jít pěšky, takže ten inhibitor padne. A jestli Jakey náhodou nevystýluje Barona, tomu by samozřejmě Brut měli zabránit. Mají spoustu CC, dokonce mají barel od Dragase. To by neměl být problém. Jakey navíc dostává charm damage, je tam spoustu. On má stopwatch, oni potřebují brznout toho Barona. Ale tam je Vondro! Smite padá! Stopwatch je v poslední chvíli. Sleduj se Rinoxe, společně s Shagem. Dva killy se berou jak nic. Chaseují Vondra, ten má hookshot. Si neodskočit, sebrali Rinkill a teď bere Noi na ramena. Shutdown. Ale dožené a Dredge Line od Zeusáka je nekompromisní.